Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u další klasické recenze na kanále Jdeme žrát. Dneska se mi podařilo něco, na co se chystám už hodně dlouho. Když říkám hodně dlouho, tak myslím opravdu několik měsíců. Protože dneska si konečně zrecenzujeme restauraci, která ke mně sice nedováží, ale do které jsem se už chystal asi 4x a vždycky jsem po cestě natrefil na něco jiného a to jsem zrecenzoval. Pokud můj kanál sledujete už delší dobu a jste třeba z okolí Prahy 8, tak jistě jste pochopili, že se jedná o čínskou restauraci Donghai, která se nachází na Kobylisích. A tahle restaurace je mezi místníma lidma docela vyhlášená a říká se o ní, že je to jedna z těch lepších čínských restaurací a že tam vaří opravdu chutně, kvalitně a ne moc draze. Dneska jsem tam tedy vyrazil a když jsem do restaurace vstoupil, tak jsem byl hodně překvapený, protože dneska je neděle a ještě nikdy se mi nestalo, že bych v neděli v normální čínské restauraci viděl najednou tolik lidí. Normálně tam měli úplně narváno, snad všechny místa v restauraci byly obsazený a to mě docela překvapilo. A možná to trošičku napovídá o tom, že dneska si pochutnáme. Doufám, že jo. Každopádně, přátelé, máme tady velkou recenzi restaurace Donghai. Jelikož nedělají dovoz, nebo aspoň nedováží ke mně, tak jsem poprosil, aby mi to jídlo zabalili. Jak vidíte, klasický dneska modrý sáček, ne červený, jak tomu bývá zvykem. A pojďme se podívat, co tu máme. Mám tady nějakou omáčku asi k hlavnímu jídlu. Tak bohužel tady nevidím žádnou účtenku, což je trošku škoda, protože takhle nebudu vědět, jestli si něco účtovali za obaly. Ale když si to spočítám, a neberu do úvahy dýško, tak to vypadá, že si účtujou asi 5 korun za každý obal. Nějak tak by to vycházelo. Pojďme nejdřív asi na polévky. Tak objednal jsem si 2. Žádný ubrousky, žádný příbory mi bohužel nepřibalili. Zrovna u čínských nebo vietnamských restaurací mě to mrzí vždycky nejvíc, protože já se vždycky těším na ty hůlky. Ale dneska hold smůla. Jako první tady máme tomatovou polévku s hovězním masem za 59 korun. Pojďme ji hodit rychle na váhu, protože jsem z nějakého důvodu čekal, že bude trošku větší. 333 gramů, ty vidíte ten obal, jak není moc dělaný na horký věci, tak se úplně jakože zcvrkl, ale to nevadí. Hlavně, že se to nerozlilo. Ještě když vezmu do úvahy, jak jsem to nesl v rukou, tak jako utěsněný to mají opravdu dobře. Tak, pojďme se na to mrknout. Trošku vám to přiblížím, abyste se na to podívali pěkně zblízka. Máme tam takovou rosolovitou konzistenci, což jako jsem nečekal u tomatové polévky, ale budíš. Možná řeknete, že je tohle to klasika u těch čínských nebo asijských restaurací, ale mně osobně ta zahuštěná konzistence trošičku vadí, protože jako není moc přirozená. Co jsem se tak díval v komentářích u minulý asijský recenze, tak mi tam pár lidí psalo, že to zahušťují škrobem, což vypadá pak asi takhle nějak. Jen tak pro vaši informaci, i když jsem to vezl já sám, ale je to pořád horký přes nějakých 55 stupňů, takže si tu polévku budeme moc užít úplně na 100%. Jak vidíte, jsou tam opravdu kousky hovězího masa, jsou tam kousky rajčat a přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přijde dobrou chuť a já to jdu ochutnat. Velmi chutný je v tomto maso, ale co mi trošku vadí, nebo spíš trošku víc, tak je ta konzistence, která je prostě jako nějaký žele. Koukněte se úplně jakože, a nevím, jestli je to mnou, že jsem taková citlivka, ale ta konzistence tomu opravdu na chuti nepřidává. Nevím. Za 59 korun jsem čekal asi fakt něco lepšího. Je samozřejmě možný, že spousta lidem taková rosolovitá polévka chutná, ale mě bohužel moc ne. Kdybych to měl hodnotit nějak bodově, tak by to bylo asi na takových 5 bodů z 10. Jakože jíst se to dá, ale právě díky té konzistenci si to vůbec neužívám. Pojďme ale na druhou polévku. A tohle je polévka s masovými kuličkami a skleněnými nudlemi, taky za 59 korun. Váhově si myslím, že to bude úplně stejný. 316 gramů. Tak a pojďme se na ní mrknout. Tohle to už vypadá na nějaký vývar, takže mám trošku větší radost. Tady máme masový kuličky, které vypadají na mletý kuřecí maso, zelený hrášek na strouhanou mrkev,
a skleněný nudle. Tohle už aspoň vizuálně vypadá trošku líp. Pojďme to ochutnat. Ty masové kuličky jsou takový úplně jemňoučký, že se vám hned rozpadají v puse. A to je dobrý. Samotná polévka je taková mírně slaná, trošku to připomíná vietnamskou polévku pho a má takovou výraznou zeleninovou chuť. Příjemný nudle, který tomu nepřekáže, ale naopak tu polévku aspoň trošku obzvlášťňují. A jo, opravdu dobrá chutná polévka. 59 korun za ní, úplně taková jakože fakt mega maximální cena, ale tak do formování ceným asi kecat nebudu, když tam lidi chodí. Za mě pěkných 8,5 bodů z 10 a tuhle si můžete klidně dát. Jako další, tady máme jarní závitek za 49 korun. Pojďme se na něj mrknout. Tak, skutečně je to jeden jarní závitek a když si to hodíme na váhu, tak váží 151 gramů, včetně toho papíru. Takový docela velký, krásně masnej. Pojďme se podívat, co tam máme uvnitř. Bílé zelí, voní to docela dobře, tak to ochutnáme. Jako, když je to trošku masnější, tak to není vůbec špatný. A je to docela poctivě naplněný. Takhle se podívejte. Tady už vidíme i nějaký kousky mrkve. Náznak nějakého mletýho masa. A je to fajn, jako předkrm za 49 korun si myslím, že pěkná věc. Trošku mi to připomíná takový ty ruský pirošky. Pokud jste někdy byli v Rusku a měli jste je, tak víte, o čem mluvím. A je to takový prostě hodně podobný jídlo. Za mě dobrých 9 bodů z 10. A zase věc, kterou můžu asi doporučit. Tak teď se koukám, že mě bohužel, dá se říct, ošidili, nebo spíš zapomněli mi přibalit salát z klíčku, který jsem si taky objednal za 59 korun, takže smutný, a pokud se na to dívá někdo z restaurace, tak asi buďte trošku pozornější, hlavně když si to člověk bere s sebou. Každopádně dneska bohužel budem bez salátu a pojďme asi na hlavní jídla. A prvním hlavním jídlem je samozřejmě vonavá a křehká kachna za 155 korun a včetně rýže a krabičky váží 579 gramů. Tak, ukážu vám to zase pěkně zblízka, protože kachnička je asi, přiznejme si, to jedno z nejhezčích jídel v těch asijských restauracích. Krásně osmažená, naložená v nějaký zase rozolivitý omáčce a pojďme to ochutnat. Tak, já si nemůžu pomoct, ale ta kachna, ji tak miluju. Zkusíme rýži. Klasická, ideálně uvařená rýže. Tak, co pak tu máme za omáčku? Mega slaná omáčka, která ale, když ji smícháte s rýží, tak zase tak hrozná není. Jo, tohle je fajn. Ta omáčka se zase převážně skládá ze zelí a mrkve. A když se to všechno smíchá a hodí se to na jednu hromadu, tak je to opravdu fajn. Něco, co víceméně od dobrý asijský nebo čínský restaurace očekáváte. Teď jsem objevil ještě omáčku. Na tu omáčku, na tu kachnu. Ale já vám řeknu, že i bez té omáčky byla opravdu jako výborná. Ale zkusíme to ještě s ní. Taková nasladlá, jemně pálivá omáčka, díky který nebudete muset jíst suchou rýží a opravdu fajnová. Jo, na kachnu do restaurace Donghai klidně můžete a za mě zase dobrý 9 bodů z 10. Tak jak vidíte, tak se nám tady úplně aktivně vzbudilo sluníčko. Budu muset koupit nějaký asi lepší závěsy, nebo nevím. Pojďme na poslední jídlo. A tohle je, přátelé, něco, co vás překvapí, protože to je vepřové maso Kung Pao. Spousta lidí si o Kung Pao říká, protože Kung Pao je taková prostě čínská asi klasika, kterou jsme tady nikdy nerecenzovali, nebo aspoň myslím, že jsme ji nikdy nerecenzovali. Tohle vepřový Kung Pao stojí 109 korun, což je krásná cena a zase obrovská porce, která váží 719 gramů, což je úplně jako šílený. Pojďme se na to mrknout. Zkusím vám to zase přiblížit, ale je to teda opravdu těžký. Tak, vidíme tady opravdu spoustu toho vepřového masa. Nějakou papriku, mrkev, cibulku, zelí, prostě klasická kombinace. A samozřejmě arašídy, který dělají to Kung Pao. Pojďme to ochutnat, nejdřív to masíčko. To ale Kung Pao jsem hodně dlouho neměl. Příjemný, jemňoučký maso. Ta omáčka má takovou typickou připálenou chuť. A je to docela fajn. Myslím si, že když to smícháme všechno dohromady, tak z toho vznikne velká šťavnatá hora jídla. Je úplně zajímavý, že když si dáte jenom tu omáčku bez rýže, tak vám ta chuť přijde úplně jako přepálená, příliš výrazná. Ale když to smícháte s normální uvařenou rýží, tak z toho vznikne právě to, co má. Za mě zase velmi chutný jídlo. Obrovská porce,
Za těch 109 korun to vůbec nechápu. Dávám tomu krásných 9,5 bodů z 10. A pokud máte rádi Kung Pao, pokud máte rádi arašídy, tak restaurace Donghai vás jednoznačně potěší. Mimochodem mě vždycky zajímalo, jestli jsou lidi, jestli existují lidi, kteří přijdou do čínské restaurace, dejí si tam tohle, takovou obrovskou porci jídla a nenejí se z toho. Tak přátelé, já jsem neskutečně přejedenej zase. Tohle byla recenze restaurace Donghai, konečně jsme se jí dočkali a myslím si, že asi stála za to čekání, protože je to jedna z těch lepších čínských restaurací, bych řekl, taková ta, kde se za dobrý peníze dobře najíte, kde nešetří na porcích a to jídlo je opravdu chutné. Pokud vás něco z dnešní recenze zaujalo, tak vám dole jako vždycky nechám odkaz na tohle restauraci. Klidně se tam mrkněte, zastavte se tam, ochutnejte to jídlo sami a udělejte se na to svůj vlastní názor. Teď vám jako vždycky vyskočí naše klasické hlasování, dejte mi tam vědět, co si o dnešním jídle a o dnešní restauraci myslíte. Pro dnešek by to bylo asi všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě se o něj taky podělte s kamarády na Facebooku, ať se na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se těšit u dalšího videa zase. Ahoj.